Na úvod samozřejmě myslím si, že výborné utkání, protože na obou stranách padalo hodně gólů, ale nebo na hlavně na my jsme dostali víc gólů, ale bylo tam hodně šancí. Což musím uznat, že kdyby jsme proměnili aspoň dvě, který měl Šumbera, jo, byly tam břevna, tyčky, to znamená, toto mě docela mrzelo. Horší je, že my ke koncu dostaneme takový góly, docela takový laciný, kdy nechá náš stoper odcentrovat a dostaneme na první tyči gól a pak vlastně to otevřeme a dostaneme znova gól na 3-1 je po zápase, ale nechci tím říct, že by Dynamo hrálo špatně, právě obráceně. Oni si ty šance vypracovali a dali góly, když to my jsme si ty šance vypracovali a nedali góly. Takže toto mě dost mrzí. Myslím si, že kdyby právě ten... Takhle, ještě nevím samozřejmě, co tam bylo u toho prvního gólu, jestli to byl offside nebo ne. Zatím se musím podívat pak na video, ale bylo to takový zvláštní, protože všichni říkají, že to byl offside a my jsme z toho dostali na 1-0 a pak jsme vyrovnávali na 1-1, ale nechci se na to vymlouvat, nebo prostě bohužel měli bychom tady tento utkání spíš zvládnout a uhrát to do remízy, což mě mrzelo. Ale gratuluju domácím, protože ten závěr si zvládli a bohužel jsme prohráli. Já musím říct, že dneska ty lidi, co přišli, tak si myslím, že nemuseli litovat, že na to, že to bylo první kolo, takže se hrál velice, velice dobrý fotbal. My jsme věděli, že nás dneska čeká hodně těžký soupeř, který patřil loňské sezóně ke špičce té druhé ligy. To mužstvo se moc nezměnilo, vlastně zůstalo pohromadě, spíš ještě naopak posílili. Věděli jsme, že prostě soupeř je hodně silový, že tam má vysoký hráče, že hodně sehrávají míče, náděniče, což se taky potvrdilo. Já musím říct, že my jsme do toho utkání dobře stoupili, měli jsme tam nějaké možnosti, ale pak byla taková pasáž, kde jsme hodně drželi ten míč nahoře, což nám nevyhovovalo. Druhý poločas si myslím, že z naší strany byl poměrně slušný. Dostali jsme se do vedení, ale pak zbytečně jsme se po tom gólu zatáhli a soupeř si myslím, že zaslouženě vyrovnal, že přebral iniciativu, měl prostě víc hry, ale dneska musím pochválit, dneska nám to rozhodli hráči z lavičky a ty kluci, co tam dneska přišli, ať už Havelka, ať už Táborský a i Šplíchal mladý, tak ten zápas dneska strhli na naší stranu. Já musím, že to vítězství bylo zasloužený, protože ty kluci zatím neskutečně šli a celý ten týden jsme se na to utkání připravovali a jsem za ně rád, že to prostě vyšlo a jsme tu sezonu takhle odstartovali.